Já děkuji za uvedení. Jak už bylo řečeno, tak já jsem v CZNICu a mám na svědomí právě provoz DNS infrastruktury a také síťové infrastruktury. A ve své přednášce bych dneska chtěl mluvit o tom, jak jsme nerozjížděli novou lokalitu, která už byla teda zmíněna, což byla v Africe, ale jak jsme na existující infrastrukturu nasazovali další DNS rozsah nebo Anycastový rozsah. Takže původní stav, jak vypadal náš Anycast předtím, než jsme se vrhli do téhle akce, tak byl tvořený 4 písmenky, tedy 4 adresními rozsahy, ze kterého se berou adresy pro ty doménové servery, pro náš Anycast, pro provoz CZ domény. A s tím, že v těchto rozsazích, tak ten jeden z nich, ten 4. Dčko, tak z adresa, která se používá pro naše CZ-ko, tak tam vedle ní byla ještě adresa, kterou používáme pro hostování dalších TLD domén. Což není z našeho pohledu úplně ideální stav, protože zkrátka přece provozujeme kritickou infrastrukturu a ideální nechceme zašpinit, řekněme, něčím dalším. Takže naším cílem bylo rozšířit Anycast o další písmenka, s tím, že cílem, jak už jsem řekl, tak bylo právě oddělit naši doménu od těch hostovaných projektů. Motivací proto je právě možnost, jedna z těch motivací, tak bylo možnost použití RTBH, což je už takový, řekněme, surový nástroj, ale s tím, jak je to teďka postavený, tak sice při jeho použití bychom si neodstřelili českou doménu, pokud bychom zařezávali klienty a naopak, ale všichni klienti sdíleli jednu adresu, což znamená, že kdyby šel útok na jedno z těch klientů, tak bychom museli, kdybychom se rozhodli použít ten nástroj, zaříznout celého klienta. Nehledě na to, že tím, že jde o jeden rozsah, tak to taky není úplně ideální z tohle pohledu. No a samozřejmě ten druhý aspekt je další ladění výkonu, nebo řekněme optimalizace provozu, protože máme, jak jsem říkal, 4 rozsahy, ale ne všechny jsou propagované ze všech nodů našeho Anycastu. Jeden z těch důvodů je zase nějaké rozložení zátěže na ty servery a taky tam máme nějaký, řekněme, pro nás bezpečnostní aspekt, který odpovídá tomu, jak to používáme. Jde o to, že jedno z těch písmenek nepropagujeme vůbec z našeho hlavního AS-ka z důvodu, kdybychom si něco pokazili u nás, tak ať nepřijdeme o resolving české domény. No a co bych chtěl dneska vlastně zmínit, tak je, co obnášela ta realizace. Hlavně vzhledem k tomu, že to není zase až tak náročná činnost tím, že už ten Anycast máme postavený na rozdíl od VEDOSu, tak to nebylo ani tak to řekněme nebylo tak náročné pro to nasazování a proto bych chtěl vypíchnout jenom nějaké konkrétní aspekty. A nejdřív bych chtěl promluvit právě o RIPE databázi, která by se neměla rozhodně zanedbávat, ale určitě my všichni to víme a udržujeme data, která máme v RIPEu aktuální. Takže jenom bych chtěl řekněme připomenout, co to, kterých objektů se to týkalo. V první řadě samozřejmě jde o samotný adresní rozsah, který je uvedený v objektu inetnum a parametry, které u něj jsou důležité, tak je především, kdo ho spravuje, doplňující parametry, tak je zase nějaký popis, k čemu slouží. Neříkám, že to úplně popisní údaj pro vás všechny, ale minimálně pro nás vidíme, že plní nějakou funkci. Člověk už mi samozřejmě dohledávat dál. Další významný objekt je potom... Přestal jsem klikat tady. Tak potom jsou právě routy a typu si stojí mezi stupeň, mezi tím rozsahem a potom následujícím objektem a mezi těmi objekty ASN, tak to je ono, a autonomních systémů. A právě ty říkají, od kterých autonomních systémů můžete očekávat právě, že budete dostávat tady ten rozsah. V našem případě, jak už jsem naznačil, tak my máme dva autonomní systémy, které používáme pro náš Anycast a ten jeden je primární, druhý sekundární, který je vyloženě pro ten Anycast, takže to znamená vytvořit dva objekty. No a potom na závěr, bylo ještě reverzní zóna, kterou provozujeme pro všechny rozsahy, které máme nasazené, tak se snažíme udržovat i reverzní zónu, což znamenalo zase vytvořit objekt, který slouží k tomu, aby právě
aby resolvery věděli, kam se mají doptat, kde najdou vlastně umístěný ten záznam, což v našem případě využili jsme to, že už máme vlastně Nicast, takže provozujeme standardy na AB. A co umožňuje RIPE dále, tak je i nasazení DNSSECu na reverzní zóny, takže zase rozhodně doporučujeme používat DNSSEC, kde to jde, což znamená přidat DS záznam právě tady do tohoto veřejného objektu. Jenom upozornění, když na to někdy narazíte, tak nejdřív je potřeba zprovoznit tu reverzní zónu a až teprve následně tam přidávat ten DNSSEC, protože součástí toho vytváření objektu je validace, jestli skutečně ty doménové servery na to odpovídají, a pokud tam nasadíte DNSSEC, ale ještě to tam není přidané, tak to nebude fungovat, takže ve dvou krocích je potřeba vytvářet tenhle objekt. No a kromě tady toho, řekněme, statického obsahu RIPE databáze, tak vedle toho samozřejmě chceme udržovat i svoje ROA záznamy, což znamená, aby bylo validní RPQI, tak opět zase vytvořit záznamy pro případné routy. Jenom na okraji samozřejmě tady ukazuju jenom jeden z těch rozsahů. My jsme přidávali dva rozsahy a zároveň to znamená rozsahy IPv4, IPv6, takže tohle je samozřejmě jeden z nich po čtyřce. Takže jak říkám, pro rekapitulaci jenom tohle čistě, co to obnášelo ještě předtím, než jsme cokoliv začali dělat, výjima teda té reverzní zóny. A je to to, co je, už bylo taky v několika přednáškách dneska zdůrazňované, to, že potřebujeme udržovat konzistentní data o tom, co vlastně provozujeme, a samozřejmě ideálně v těch veřejných existujících databázích, jako je právě RIPE. Takže když něco takového chceme provozovat, tak se nabízí, abychom na to vždycky mysleli. A výhoda je, že to člověk udělá jednou na začátku a pak už to tam je furt. No a co se pak týká samotného toho zprovoznění, tak to fakt jenom zkratkovitě. A primárně došlo samozřejmě o konfiguraci těch samotných DNS serverů. S tím, že náš Anycast čítá zhruba nějakých necelých 20 lokalit, dohromady to je necelých 100 serverů, které jsou rozloženy mezi ty lokality neúplně rovnoměrně. A v rámci nějaké bezpečnosti, udržitelnosti, tak my se snažíme provozovat tu naši infrastrukturu v diverzním nasazení. To znamená, že různé vendory používáme jak na ty fyzické servery, tak potom na ten software, který tam běží. Takže jedna z těch základních konfigurací tak je samozřejmě síťování. Je potřeba tam ty adresy nastavit, na který ten server bude poslouchat. A tím, že používáme v současné době Debian, Ubuntu, tak to znamená, že na jednom distribuce zůstává u interfaces, druhá distribuce přešla na NetPlan, takže tady máme už nějaké první dělení toho, jak se ta konfigurace liší. Následně jde o firewalling, IP tables používáme teda všude ve spojení s IPsetem, takže tam je to, řekněme, konzistentní. Byť se to teda potom liší v tom, že jednotlivé nody tak nemáme vždycky ve stejné konfiguraci, někdy nasazujeme servery ve stecích, někdy nasazujeme jako standalone instalace, takže i to tam je potřeba zohlednit. No a potom jeden z těch posledních kroků tak je samozřejmě nakonfigurovat samotný DNS server, aby poslouchal na těch adresách, respektive ten DNS daemon. V tuto dobu používáme tři, samozřejmě našeho knota, potom už zdeňovaného binda a ještě trojici doplně NSD. Takže když se to vezmete takhle všechno dohromady, tak je to vlastně nějaká permutace 2, 3, 6 kombinací. Potom ještě, jak jsem zmiňoval, s tím, že máme různý rozvržení těch jednotlivých nodů, tak ty jsou zhruba 3, takže to už máme 6x3 a 18 nějakých různých způsobů, jak nasazujeme vlastně tu naši konfiguraci. A to zase odvolává na tu skvělou přednášku, co jsme slyšeli ještě před obědem, kdy je opravdu potřeba tu konfiguraci automatizovat v první řadě, protože tohle nasazovat ručně by bylo zkrátka neudržitelné, takže v našem prostředí používáme taky Ansible, naše data si taky držíme v netboxu, takže to je malinký propagace těch projektů zase tady, s tím, že my ještě nemáme propojený, ideálně bychom chtěli se taky dostat do fáze, kdybychom to měli všechno najednou. Ale každopádně zase je to teda něco, co člověk musí ideálně si dopředu rozvrhnout při tom nasazování, uvědomit si to, co to všechno to obnáší. Například u toho síťování, tak jsme naráželi na to, že samozřejmě jedna věc je nastavit ty adresy na ty servery, ale to, jak používáme vlastně ten networking, tak pro ten DNS prost zpravidla používá oddělenou routovací tabulku, takže člověk musí myslet i na to, že musí nastavit tu, s tím, že některé lokality jsou instalované jako síťový stack,
s tím, že vepředu je vlastně softwarový router nebo Linuxový router, takže tam musí tu konfiguraci samozřejmě myslet na to i v této části. No a když má všechno člověk to je připravený, otestovaný, je přesvědčený, že to skutečně funguje, tak potom zbývá nastavit i poslední krok a to je samozřejmě BGP propagace. Můžeme konečně začít hlásat do světa, že jsme rozjeli nový Anycast, že skutečně tady ten prefix najdete na těchto serverech. Takže zase u nás dva démoni, náš Birt, zase konečně jsme upgradeovali na verzi 2, takže už máme skoro aktuální, jestli nám nevyskočí tady na nás trojka, no, tak to uvidíme, co nás ještě čeká. A pak samozřejmě ještě Ferrari Routing vedle toho, jako takový nevždy zcela plnohodnotný doplněk, ale obstojný konkurent. A proč jsem ještě zdůraznil to BGP, tak samozřejmě jedna věc je konfigurace. Druhá věc je to, že jsme, když člověk ty data má v tom RIPu, tak si může poplácat po rameni, že teďka všichni ti velký provideri si samozřejmě automaticky aktualizují filtry a budou si udržovat aktuální ty konfigurace vůči těm svým klientům nám na základě toho, co tam je, ale ne všude to platí, takže při tom zprovozňování BGP bylo zase potřeba obepsat, většinou to byly buď internetové uzly, kde se nacházíme, ale i někteří transitní provideri mají, netuším, jak to funguje vevnitř, ale zkrátka ty filtry nastavovali až po tom, co jsem dal vědět, že budeme propagovat nový prefix. Nehledě na to, že v jedné lokalitě v Americe, tak tam jsme museli podepisat novou LOA, protože jsme měli zkrátka nadefinované, co tam u nich můžeme propagovat. Takže to je takový poslední, řekněme, lidský prvek, který je potřeba toho zahrnout. A vedle toho samozřejmě nějaká konfigurace těch síťových prvků. Nicméně jenom takový, tohle tak nějak v kostce, co to za nás zahrnovalo. A tohle tak nějak dokončuje to nasazování toho rozsahu. Takže jsme se dostali do toho současného stavu, kdy máme těch písmenek 6, jak už jsem zmiňoval. Je to teda od A do F. S tím, že první 4 písmenka už teďka slouží čistě jenom pro českou doménu, samozřejmě přidruženou reverzní zónu, reverzní zóny. A ty druhá 2 písmenka, ta nová E a F, tak ty používáme, tam jsme přesunuli ten hosting TLDček, který už máme, s tím, že ten je přesutý primárně na Ečko, s tím, že samozřejmě tam je možnost použít i to Fko, to už ničemu nebrání. A nově se teda rozjíždí i projekt hostování SLD domén na tom našem Anycastu, na té infrastruktuře, to je opět vyhraněné pouze na ty nové prefixy, aby nám to nezasahovalo do stávajícího provozu českých domén. A je to zase něco, co je určené spíše pro ty významnější domény, pro nějakou kritickou infrastrukturu. A takže z naší strany je velká spokojenost, že už konečně máme tu českou doménu uklizenou stranou, nemusíme se bát, že nám do toho zasahuje nějaký provoz, cokoliv. A zároveň nám to umožňuje se s ní začít trošku víc hrát v uvozovkách, tím, že ten prefix, ten poslední už není sdílený s tím hostingem, nebo ideálně brzy nebude, ještě tam je pár černých ovcí, které nepřešly. Takže se můžeme začít víc pohybovat vlastně s tím rozložením toho Anycastu napříč tu infrastrukturu. Takže mám jako nějakou drobnou ukázku, kdy kolega už se tomu začal teďka věnovat, tak to jsou nějaké grafy z Denesemonu, z projekt RIPu, postavený na RIP sondách, kteří měří odezvu, nebo mimo jiné měří tady v konkrétně zobrazená odezva těch DNS serverů pro naše TLDčko. Ty sondy jsou rozmístěné po celém světě, jich desítky. A tady teda rozložení, co jeden řádek, tak je právě jedno písmenko a vždycky se tam protokoly IPv4 a IPv6 pod sebou. Takže vidět, že ta změna, nebo ta jedna z těch prvních změn nastala právě uprostřed toho grafu, kde je vidět, že právě pro to Pčko, třetí řádek a potom Dčko, předposlední řádek, tak se ta odezva výrazně snížila, vlastně klesli jsme do těch v úzkách zelených čísel, což znamená pod 50 milisekund, co hlavně u toho Dčka, to z té červený byl velký skok. Tady, když se člověk podívá hodně pozorně, tak u toho Ačka je, že je trošku jiný odstín u toho skoku a je to teda k horšímu, takže tam jsme si úplně nepomohli. Ale to potom napravil hnedka další zásah, kdy tady jsme se už vylepšili i to Ačko, takže postupně se dostáváme k tomu kýženýmu stavu, byť to ještě není ideální. Jenom ještě okomentoval
jak je vidět, že tady jsme si pomohli do zelený a hnedka to pak zase vylezlo na tu oranžovou, tak to nebylo s tím, že jsme někde něco šahali, ale je to vyloženě nějaká změna v internetu, kdy se prostě někde někdo s někým začal pírovat jinak. Takže jsou věci, které vyloženě neovlivníme, ať budeme s těma písmenkama hýbat, jak chceme. Nehledě na to, že některé ty sondy pro to měření občas taky vypadávají, což se někde podepisuje, byť ne všude. Takže stále ladíme a tím, že jsme si teďka tu zónu tak uklidili mimo ten hosting, tak si můžeme už ladit, jak jenom budeme chtít. Takže to je za mě všechno. Děkujem. Máme tady dva dotazy. První je, používáte i některý systém z rodiny BSD? Ne. Tak to bylo snadné. Jak ladíte... Výborně. Já se to přečet, jak ladíte ten Anycast Balancing. To je hezká otázka. Je to, řekněme, na základě různých monitoringů, jednak co jsme už tady slyšeli v předchozí přednášce, tak máme nasazený nějaký monitoring, kdy vidíme, máme nějaký interní nástroj na to, kdy vidíme právě odezvy na ty notový servery. Taky se provádí právě průběžně analýza jejich vytížení těch jednotlivých nodů a na základě toho se snažíme právě jednak, když to jde, tak nasazovat nové nody, ale teďka právě, co se děje posledních, tak 14 dní, 3 týdny, tak kolega právě se zaměřuje i na to rozdělení těch jednotlivých písmenek, jak jsem zmiňoval, abychom se ideálně dostali do zelených čísel tady a pochopitelně potom těch skutečných hodnot z našeho pohledu, z toho, co Mačej právě zmiňoval ve své přednášce. Takže je to vyhodnocování dat, co máme z toho provozu, provedeme nějakou změnu, která dává smysl, navazování strategických peeringů, pak zase pozorujeme na základě toho opět provádíme zásahy. Dobře, děkuju. Nějaký dotaz osobní na mikrofon? Výborně, tak ještě jednou poděkujeme.